Českotřebovský stadion pod Jelenicí hostil v poslední den týdne sportu fotbal žáků místních základních škol. Krytý bazén zase závody v plavání. Program na Starém náměstí otevřel tanec. Zahrál Pony Express, poté už centrum města čekalo na dojezd cyklistů závodu o železného kohouta. I tentokrát závodníky v cíli potrápil speciální úkol. Loňské vítězství obhájil All Stars Team. Plavalo se dobře, bylo to náročné, ale dalo se to zvládnout. Byla to mizérie, skončil jsem druhý v běhu, takže naštěstí to Michal zachránil. Za kolo super, ale ten brod byl hodně blátivý, bylo to asi půl metru bláta, ale nějak jsem to dal. Na vodě dlouhý čekání na našeho cyklistu, ale bylo to skvělý. Užít jste si mohli domácí sestavu El Camino. Následovalo vyhlášování nejlepších sportovců. My jako Pardubický kraj už podruhé jsme větší částkou podpořili právě existenci týdne sportu a myslím, že ten letošek zase ukázal, že tato akce má smysl. Z Nového Bydžova dorazila skupina Alžběta. Užili jsme si to, protože ty lidi tady byli prostě skvělí a na Českou Třebovou nikdy nezapomeneme. Alžběta miluje Českou Třebovou. Po vystoupení dalších tanečníků se svou show diváky potěšila skupina Madame Royale. Po posledních tanečních kreacích vystoupila hvězda večera Šárka Vaňková. Ta do České Třebové dorazila s projektem PS Iveta. Je to takový projekt, který já jsem nosila v hlavě už několik let a osud mi do cesty přihrál vlastně poslední kapelu Ivety Bartošové, tu původní Freddyho Bittnera. Takže slovo dalo slovo. Dvacátý šestý týden sportu postupně mířil do finále. Já jsem rád, že jsme se zešli s tou partou lidí po roce organizátorů a že jsme si vzpomněli, že nám to zase normálně šlape a doufám, že se to lidem líbilo. Když mám volno, tak taťkoj samozřejmě rád pomůže, když to stojí nějakou tu energii, ale zároveň ten pátek a vlastně po té celé akci vidět toho taťku celého spokojeného, tak to mi dodá naprostou energii. Bych chtěl všem, kteří se postarali o týden sportu, poděkovat, protože ta zábava je dobrá, ale samozřejmě je dobrý i ten sport, o který jde především. Vytvořit program na týden sportu je, že se na tom podílejí všichni tanečníci taneční školy, což skýtá na 400 tanečníků. Týden sportu, tedy bohužel až na pátek, kdy nás to hezky vypláchlo, tak si myslím, že se poved jak počasím, tak sportovníma disciplínama. Už jenom chvilku bude trvat 26. ročník a bylo to skvělý. A doufám, že bude 27. Budete vy, já určitě. Čau. Také letošní týden sportu zakončil ohňostroj.